vás vítám z Červeného kanálu, neboli Red Canyon. Dostali jsme se sem z Eglotu, autobusem číslo 392, který nás stál 12,5, takže cesta tam a naspátek nejde 25. Jsme dorazili jakoby ke vstupu nebo ke vchodu k hlavnímu parkovišti, kde se objevila cedule. Teda první cedule je, že nesmíte na ty, tak to je jasný. Ale pak se objevila druhá cedule, že nesmíme vůbec jakoby na tu cestu, tak můžete použít. Z levé strany, vidíte, tady je návaznost té cesty, protože jsou dvě ty trasy. Takže nepůjdete po modrý, ale půjdete po zelený. No, jaká trasa, no. Z levé strany prostě jděte. A hlavně lepší, než nic nevidět, protože všichni, co přijeli s námi, tak utíkali zase na autobus zpátky po těch 2 kilometrech. Thank you.